diváci, já jsem Dukizák, já vás vítám u dalšího simulátoru. Dneska tu máme další simulátor, tresovat Team Berlory. Nebo kráčím vás živáry, to odběhá, dáme si play, hraju to poprvé životě a je to na leveliky a máme kácet stromy, tady tenhle strojem. Ta hra je trochu zabugovaná, zasekaná, ten zvuk nefunguje, jak by měl v této hře a doufám, že si užijete dneska hraju na mém telefonu novém, je to Realme C11. Takže sloužíte pro plánu a dáme si plodiváci, je to na leveliky a ta hra je zabugovaná, ten zvuk je zabugovaný, bohužel asi si nemůžu nadělat. Je to Android 11 a některé hry nejdou spustit, bohužel. Máme tu basic mode diváci a zkusíme to dodat jakým způsobem a jde diváci na to. Máme tu první kolo, první den, nej to hrovka, je to simulátor. Na můj kanál Tolky za souně simulátoru. OK, takže jeden káce stromy a ta hra je zasekaná, nebo není, OK, ten zvuk je zasekaný. Na diváci mám tu kameru, takže no pohodě, je to nový telefon bez jakých sekání a nějaký rozbitý displej, ještě no pohodě. A já už vím, tam byla taková šipka, kde má být a musím se otočit. OK, musím se otočit diváci o 150 stupňů, ta hra je prostě mimo realitu, protože to má na ně strašný, kámo, ta hra je celkově strašná. Prostě to hraju, kámo. OK, už můžu couvat, takže to pohodě a mám je tady přímo zde. OK, takže musíte otočit na druhou stranu, ale bohužel to hraní je prostě na hobby, já s tím nic nemůžu dělat, ta hra je zasekaná, zabugovaná, co já vím ještě, co tu bude, nice. Už jsme tady diváci, máme tu levely complete a máme tu contulet a můžu ukončit na to. Máme tu první levelik a ta hra je na leveliky, OK, natáčám, na diváci natáčám, všechno pohodě, tu mám nový samozřejmě systém, já budu natáčet, OK, ten starý systém byl na obě a tu máme novější. OK, diváci, jde tady do leveliku a zkusíme to dorat, aspoň tak do 10 leveliku, je to prostě simulátor, jdeme hledat prostě leveliky. Já jsem čekal, že budu kácet stromy, ale bohužel ta hra si to nedoporučuje. A požiru pomalu, kámo, reálně, požiru pomalu. Už to funguje, nice, už to funguje a máme tu kácení stromu, takže musím zpátky couvačkou. Je tak diváci, musím couvačkou a budu kácet stromy, nice, kámo, OK. To co je, reálně, funkce mi to ukazuje. Kámo, nechci to ukončit, nechci to ukončit, já to prostě chci hrát, i to ukazovalo, nevím co, je to blbý prostě nastavení, prostě nahrávání. Tady tuhle aplikaci jsem se stál na Google Play, protože jsem potřeboval nějak nahrávat prostě hry a já jsem to musel prostě nainstalovat a ráda jsem sekla, nebo co s tím je, kámo. Velký extrémní problém, je to simulátor, ale zasekaný, zabugovaný a já to prostě nebudu radivat, protože teď vidíte sami, že to funguje. OK, complete levelik, OK. Máme tu další kolo diváci a půjdu prostě rovně a uvidíme, co se stane. Nice, diváci. Půjdu rovně, máme tu i kombajn, máme tu i prostě vývěs, nemůžu se mu nakládat svoje klády. A jde diváci kácet stromy, jde o to, že tu se kácet stromy. Je to pěkný simulátor, ale trochu zabugovaný, zasekaný a to na ně je prostě na hobby a prostě nic se můžu nadělat. OK, zkusím zeditivit, jestli bude fungovat. OK, máme tu nastavení a bohužel to nefunguje a dáme se, jsme dneska pomalejší s tím mluvení a to se vidí, jak ta profka bude rozsála. Nice, diváci, jsme tady. A zkusíme to dohrát, ale bohužel ta hra je prostě zasekaná, zabugovaná a to auto prostě, nebo ten kombajn, nebo ten traktor nejde moc řídit, protože to hraní je prostě strašně. OK, diváci, už to funguje nějakým způsobem a může mít konečně kácet ty stromy, počkám, ono ty šipky natracené. Kámo, to hraní je prostě na píču, já to prostě budu hrát, když to nejde. OK, velký problém. Já tu dám like, OK. Máme tu levely komplet, diváci, nevím, kolik je to levely, asi 10, já to nepoznám. Jde o to, že tu máme levely, čekal jsem, že budu kácet stromy, přitom tu jen jezdím po nějakých šipkách a jsou to levely. Velký extrémní plom, diváci, a doufám, že si to užijete, já zatím si to neužívám, je to fakt skvělá hra, ale kdyby nebyla zabugovaná nebo zasekaná, tak by to bylo něco jináčeho, kolik natačí a minut, to nedá ani poznat, 4 minuty, náš diváci, mě to neukazuje, kolik natačí a minut, kde to bylo v aplikace, musím stavit nějakou jináčí aplikaci, co mi bude ukazovat, kolik minut natačí a kámo, kam to jedeš? Hej, kam to jedeš? Tak jedeš normálně, nebo co, kámo, to auto nezatačí, aby mělo. Je to fakt skvělá hra, ta hra prostě nedává smysl, kámo, to co je za traktor. OK, diváci, už jsme tady a je tu černá obrazovka, já ti nemůžu nic nadělat. OK, už to funguje, nice. Nějaká ukázka, nějaký intro. To je škoda, diváci, že to nekácím já a že to nedávám já do toho přivěsu, ale bohužel ta hra je tak nastavená a máme tu další levely, diváci, OK.
Dneska bude pravka videjka, to se vidí, jak ta pravka mi rozsává a dáme si OK. Máme tu lever, co PT a to znamená, že můžeme do dalšího kola, do dalšího leveriku a kam budeme nikomu. Do City Store, nice. OK, máme tu další auto, toto je jináčí auto, nice, kámo, to je jináčí auto a půjdeme do nějakého prostě města. Toto je město, tady to je hře a máme to někam vzájet do nějaké lokace, nám to ukážeme pod šipky. Máme to na ní, je to skvělá hra, máme tu i čas, takže jdeme dívat se na to. Tady je prostě konec této hry a já jsem ztratil zemo. Reálně fail. Kámo, poslední tam ukazuje ta černá obrazovka, kámo, proč se mi ukazuje černá obrazovka, je to zasekaná, zabukovaná hra. A co ještě chceš, tak to je ještě vědět. Ta hra je zabukovaná, zasekaná, fůj mi ukazuje černou obrazovku. Já to prostě potřebuji vědět, já to chci dohrát, ty leveliky prostě chci dohrát. Dáme si s kým level, diváci, OK. Vatch, OK, cance, diváci, já myslím restart. Je to skvělá hra, kdyby ta hra byla zasekaná, zabukovaná, tam by to šlo i dohrát i další díl, ale prostě takovou to prostě nepůjde, diváci, já to prostě nebudu hrát. Takovou hru nechci hrát, kámo, to co je za hru, kámo, nejde to hrovka, je to simulátor. OK, diváci, budu pomalejší, aby mi kráda neutekla, nespadla na zem a chci to dokonce přivést bez nějakých škod a prostě bez ztrát klády, nice, diváci. Tady je prostě šipka, nemá být přímo, nice, diváci, jsme tady. A už to nebrzdí, kámo, to co je za auto, co nebrzdí. Počkám, pojď, nice, diváci, mě začím vám dále, žádná pauza, nic takového, prostě nebude. Tady ta aplikace prostě debilní a to zkusím nějak vymyslet, že dáme jako novou aplikaci, kámo, to co je. Ta černá obrazovka, level kompi, diváci, level kompi, natáčím přes 7 minut, diváci, nice, a možná to dáme, OK, diváci. Máme tu další levelik a je to možná ten stejný, ne, trochu jináčí levelik, nice. Trochu jináčí, diváci, půjdu doprava a tady určitě bude nějaká kláda, kterou musím vyvést. OK, to jsem dělal, kámo, to jsem dělal, no, že to není oznova, kámo. No, že to není oznova, nice, diváci, jsme tady k cíli a můžeme to samozřejmě nějak prostě zkazit ten strom, ale bohužel to auto nejde zjít, kámo, to auto nejde zastavit. Je to fakt rychlé auto, kámo, na mě, pojď. Kámo, můžeš jít do té šípky, reálně to co je za auto, to auto je pomalé a já to prostě nechci hrát. Ty vole, to co je za auto, kámo, je to nejlepší simulátor, co jsem kdy hrál. Zastavíš vůbec? Kámo, zastavíš vůbec ty auto, skurvene, nebo co, zastav, kámo, zastav. OK, to funguje, ta hra je po zadku. Ta je zasekaná, zabugovaná a já to prostě nebudu hrát, to nechci prostě hrát. Takže já jsem říkal diváci, ten strom nekácím já, ale kácím to za mě do jiný, taková ukázka, mini intro, nice, skvělé, je to pak skvělá hra, ale meky, čekal si, že budu kácet stromy. OK, další strom kácet. OK, takže jdem dál diváci, tady ten levelik jsem ještě nedělal, je to pro mě nový levelik a určitě nevykonal leveliku a možná to asi nebudu hrát, kam zastavíš to auto. Já to chci zastavit to auto a ta hra mi to nedovoluje. Fůj mi to ukazuj, to je blbá aplikace, já to prostě odstraním, mám zkusit najít takový další aplikaci, přes co můžu nahrávat videa přes mobil, OK. Velký problém diváci, čekal si, že to bude skvělá hra, a přitom to je jen simulátor na leveliky a přitom nic nedělám, to hra je prostě za mě. Jen prostě budu do šipky a to by tak dělat za mě, kámo, to co je za hru. Zase černá obrazovka, zase černá obrazovka, já to prostě nemám rád. OK, Donio, Rike, Orge, diváci mi to dali. OK, diváci, máme tu leverik co plé, dáme si menu a podíváme se, kolik mám leveriku. Dáme si plé, diváci, kolik zatím leveriku, to se uvidí, zase černá obrazovka. Dneska bude diváci upravka videjka, to se uvidí, jak to upravka mi rozsáhla. A máme tu expert mod, OK, diváci, dáme si expert mod a zkusíme to nějak způsobem dohrát. OK, diváci, máme tu první levelik a máme tu i basic mod a máme tu sedmý levelik, diváci, dáme to na basic levelik a dáme si poslední misi, poslední levelik dnešního dílu a můžu to konečně ukončit. Je to skvělá hra, ale bohužel na telefon si asi nehodí, je to zase kanál zabukovaná hra, ale to na ně je prostě na píču a já si nemůžu nic dělat. Kam zastav, reálně nemůžu zastavit. To co je za auto, je to traktor, bagry, nevím, něco to je za přístroj a je ta hra. To auto může zastavit nebo co, kámo, to co je za auto. OK, máme tu velký problém, diváci, ta hra je skvělá, ale zasekaná, zabokovaná černá obrazovka, to se mi nelíbí. OK, máme tu vývěs, máme tu nějaký pás, prostě bugger, prostě nakladač vývěsu, nakladač prostě dřeva. A diváci, bude zpátky, je ta šipka a může mít konečně to dorad, tento leverik, kámo, to chci prostě dorad.
Kámo, to auto nezatačí, aby mělo, to auto je prostě na píču. Kdyby to auto aspoň zatáčelo, tak by to bylo pohodě, ale ne, to auto nezatáčí. OK, mám nový telefon, Realme C11, bez nějaký praskrin, prostě obrazovka je pohodě a ta hra je prostě neovatelná. Velký problém, diváci, máme tu kompit a zase černá obrazovka, dáme si křížek, diváci, bohužel si nemůžu nadělat a dáme si menu. Dáme si diváci, dáme si pleč, zkusíme play diváci a podívat se, kolik máme tyhle veliku a zase černá tma, OK, černá obrazovka. OK, velký problém, diváci, ta hra se asi sekla, nebo nevím, co s tou hrou prostě je, dáme si basic mode, diváci. Ano, diváci, dali jsme skoro všechny mody v basic mode a já už to prostě nechci hrát, je to otravná hra a za mě je to nejhorší hra, co jsem kdy hrál. Takže diváci, já už to ukončím, protože už to nebudu nadále držovat a jen kecávat a uvidíme se u dalšího simulátoru. A zatím čau.